Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ronnie Plessl. Dámy a pánové, pán Ronnie Plessl, světová extra třída v oblasti designu a výtvarné práce se sklem. A taky profesor. Ano. Designu a? Designu architektury. Designu architektury. My tady máme nějaké ukázky, aby lidi viděli. Ale vy jste skutečně tedy extra třída a opravdu světová hvězda obdivuhodného kalibru. K čemuž vám upřímně gratuluju. To je pro vás. Ježišmarja, děkuju moc krát, to ještě má velkou hodnotu. To ještě skoro nikdo nemá, to je nová kolekce. Pardon, Rykl, to je ten Rykl v Nižboru? To je ten Rykl v Nižboru, no. A já znal pana Rykla. Pana Rykla jsem taky znal, ten bohužel zemřel před 2 lety. A vlastně sklárnu koupil pan Vichterle a já tam teďka dělám design. A tohle je nová věc, která si myslím, že se hodí k vám. Protože se jmenuje... Penervák, co to bude? Jmenuje se Hamlet. Jo. To je ale krásný. Když... Ještě krásný. Z profilu mi napadá, že by to mohl být Cyrano. Ale je to Hamlet. To je krásný. Jakou to může mít cenu? Tak tohle to je... tohle je sériová výroba, i když ruční, takže velice složitá, takže ta cena je daná. Není to originál jako jeden kus. Ale je to váš návrh. Ale je to můj návrh a cena je docela slušná, je vysoká, ale stojí to za to. No ale je to krásné. Je tam pravý zlato a tak dále. To je pravý zlato. Je to foukaný ručně, broušený ručně, malovaný ručně. No ale tak vy navazujete, že jo, my v tom určitou tradici máme, v tom sklářském výtvarnictví nebo v té výtvarné práci se sklem, že jo. A vy teda navazujete na ty nejlepší tradice, dokonce bych řekl, že no samozřejmě jste jedinečný v tom, co děláte. A my tady máme ukázky z něčeho. Já jsem se na to jenom tak v rychlosti díval. Tohle je to, co jste vystavoval v Londýně. To nevím, že jsme poslali, tuhle fotku, to je krásný. No a to váží tunu, nebo co jsem četl? No tunu to vážilo dohromady a tahle krabice vážila asi 400 kilo. A to je vždycky, jak to přesně říkáte, ono to vypadá všechno jako úžasně a velkolepě a světově, ale vlastně najednou přijedete před to Victoria Albert Museum. No ne, to je tak. Máte tam prostě chviličku na to, abyste vyložili, hned vám dávají pokuty a tak dále. Ano. A najednou z těho jdete takovýhle krabice, tam prostě všichni jsou z toho, takže to prozaický vlastně nakonec je docela dobrodružný. Ne, ale i to jsem právě si říkal. No a teďko tohleto, jsem četl, to je nějaká technologie nová, že jo? To je, no my jsme naštěstí v tom skle pořád ještě v mnoha věcech nejlepší. To je úžasné. A tohle je nová technologie tavený plastiky, kdy se to taví jako bronz a umí to jediná značka na světě, zase česká. Opravdu? Takže to jsem hrdý jako hrom. My už dneska nejsme, co se týče velikosti, největší sklářská velmoc, ale máme nejvíc malých dílen, který vlastně stojí na takovém entuziasmu jednotlivců. Takže opravdu přesně, jak to říkáte, já bych bez té práce řemeslníků byl nic, vlastně já jsem závislý na tom, co ty řemeslníci dokážou. Já jsem to párkrát viděl jenom tak vzdáleně v Novém Boru a tak, jak ten výtvarník s tím sklářem se domlouvá. A on je na něm teda hodně závislý na tom skláři, že jo? Že... Ne, tohle je opravdu strašně specifická práce, protože řemeslo jiný jako je vlastně propojený spíš s tím tvůrcem přímo. Ale vy prostě nemůžete foukat, brousit, malovat. No. Já jsem takový člověk, který tam vždycky stojí jako ten výtvarník a teď říká červenou, zelenou, prostě tohle větší, tady to větší sílu. A vlastně ty lidi dirigují, když jsem pracoval v Itálii, tak to bylo stejný, co musel teda mluvit trošku italsky. A vlastně mě to hrozně baví, protože ty chlapi jsou takový správný drsňáci. Já vím, a no, je to fajn, no, je to fajn. No, je to na druhou stranu půvab té profese nebo té práce, tak, že to člověk dělá s někým, kdo je tak řemeslně pragmatický a bytostně jaksi zapadne do toho řemesla. Ale jste na sobě velmi závislý a dokonce... Má to jedno velký specifikum, hlavně ta huť. Tohle teda je dělaný technologií tavený plastiky, to není huť, ale když mluvím o huti,
tak ta, prostě to řemeslo musí být precizní a zároveň musí to být rychlej. A to ten sklář, to znamená, jo, že to jsou dvě věci, které nejdou úplně dohromady. A ty chlapi jsou opravdu mistři v tom, že oni musí pracovat pečlivě a zároveň musí pořád ohřejevat to sklo, aby opravdu neprasklo a tak dále. No. Já vím, že vy se nebudete chtít vytahovat, já to udělám za vás, když tak. Já tady mám jenom takový pár výčet věcí, co jste jaksi získal, ale tak je to Red Dot Design Award 2007 za sklenici Cleveland. Chtěl byste k tomu říct pár slov? No, to je prostě taková sklenice takhle. A to je vlastně všechno. A jak je možný, že to vyhraje? No, protože někdy opravdu, speciálně v designu, záleží na každém milimetru a někdy prostě ten rozdíl mezi kvalitní sklenicí a nekvalitní je... A dobře, tam je porota, že jo? Tam je porota, no. A ty si to prolíže a řeknu... Ono se to pozná, ne? To jo? Je jako když... V tom oboru. Jako když někdo zpívá o nějakou tóninu níž, víš, to taky poznáte. Já ne, no. Nebo když... Ale chápu, že tam takže jsou lidi, kteří to. I v tom designu se pozná, opravdu kvalita od nekvality se pozná, no. Pak jste dostal Good Design Award 2010 za design sklenice Erie. Pak jste dostal Good Design Award 2013 za kolekci sklenic Dytom. A pak se dostal Red Dot Award 2019 za džbánek Praha Kugel. Jo, Praha Kugel, to zní krásně, no. A vy jste dostal těch cen, to jsem nepřečet všechno, že jo. Ale jako, teda hodně jako tak tohle je jedna z, jako z prací, kterou dělám ve skle. Vlastně kromě těch plastik a designu pro Rikla, tyhle ty věci, co jste četl, to je pro německý koncern za, můžu tady říkat značky, že jo? Že to je, my to vypípáme. To vypípáte. Takže to je pro německý koncern Zám, pro který pracuji 15 let a vlastně ta firma se zabývá tím, že dělá pro velký nápojaře. Takže já vždycky přijedu do třeba, já nevím, do Londýna pro nějakou značku dělat a vlastně mým úkolem je vyhrát soutěž, aby ta firma... No, tak je to někdy docela tlak, no. Jako, to věřím. No, jakože... Já bych asi v noci nespal, si říkal, jak já to vyhraju. V roce 2011 za lustr UOVO pro značku Lasvi. To byla krásná práce, no. Jako je to přesně jenom o mý práci a o těch značkách, protože značky přesně... To je ono, jo. No. To je krásný. A jak vás to napadne třeba tohle? Oni vám řeknou, že chtějí lustr? Oni mi řekli, že chtějí lustr. Já jsem pracoval 4 roky v Benátkách a tam se pracovalo hodně s tvarem. UOVO je vlastně italské vejce. Aha. A já už vlastně před těma, já nevím, 15-20 lety v Itálii, To se vždycky tak nějak jako spojí a tak dále. Ty inspirace jsou takový jako průsečíky. To se těžko dá říct, jak mě to napadne, ale prostě tam je trošku taky ta pleš vlastně, no, možná, nevím, v tom vejc. Pleš je dobrá. Pleš je výborná, no. Teď jde do módy. Já jsem s tím teda nikdy neměl problém. Jako nechápu, proč. Některý jako, chlapy to úplně zdevastuje. Vůbec jsem s tím neměl nikdy problém. Já teda bych mohl mít vlasy, ale nebaví mě to. Říkám ráno, furt tohle. Teďko tady v roce 2011 to byl Lustruovo, pak sklenice pro Moser, vyhodnocen nejlepším designérem roku v rámci národní soutěže Czech Grand Design. Za lustr Mercure 2016 Hospitality Design Magazine, jako v New Yorku, nejlepší světelný design, nejlepší produkt do roku 2016. Vy jste skutečně extra třída, teda pracujete pro Cartiera. To byla výstava na Cartier. To jste dělal jako ten koncepty expozice. Koncepty expozice Cartier. Cartier jako značka dělá čas od času výstavu v nějaký důležitý zemi pro ně, jako bylo Tokio a já nevím, jako bylo Miláno. A vyberou si vždycky výtvarníka, který je trošku typický pro tu zemi. Aha. Takže třeba v Japonsku to dělal Tokuji Yoshioka a v Miláně to dělal Ettore Socas. A protože sklo přece jenom je taková česká jakoby specialita, tak chtěli někoho, vybrali si prostě mě jako člověka, který dělá se sklem Cartier. No to je krásný. A vy jste to udělal krásně. Bylo to fajn. Jako, mně se některé věci taky v životě nepovedly a nejsem na všechno hrdý, ale na Cartiera jsem hrdý. To se vám nedivím. A kdybych tohle vymyslel, tak už nic nedělám. A ještě mi řekněte, a v kterých sklárny třeba, nebo v kterých sklárnách to rád děláte? Ono to bude víc skláren asi, ne? Nebo máte jako klíčovou sklárnu svoji? Tak teďka je to Rikl. Tam jsou skvělí lidi. My máme opravdu nejlepší prosiče na světě, ale je spousta výborných skláren. Příští týden pojedu foukat sklo do Květní, což je až u slovenských hranic. To znám Květnou, tam jsem byl. To málem zavřeli. Tam jsem byl. To je úplný konec světa. Ano, to je úžasná skládna. A patřila pod Novej Bor.
patřila, tam byly různý přesuny. Ano. A tam jsou teda taky výborní huťáci, takže... Jako, a to jsou obdivuhodní lidi. Ne, to jsou lidi, kteří opravdu tím žijou. Oni by mohli možná mít i lukrativnější zaměstnání, ale prostě sklo milují a vážím si jich. Proto. A já byl na pionýrském táboře v Nižboru, ale já jsem se pochcával tam. Takže jsem měl strašně nízký bodový hodnocení. A oni říkali, že kdybych se zkusil nepochcat, že bych dostal odměnu. A já, když jsem se pak jednu noc nepochcel, tak mi dali broušený takovej džbánek. To byla sklárna Nižbor. Čili tam děláme oba. A nemůžu ho najít, ten džbánek. No. Když se to pořád teďka spojuje teda s tím dárkem, co jste dostal. Nějak se toho nemůžu zbavit. No tak bodej, to vám uvízne v hlavě. Mě to taky uvízlo v hlavě, i ten džbánek. Ty hlavy nedostanu prostě. No, já ten džbánek pořád vidím, to vybroušený, ty kvítky. Prostě a... Kraus, no, když to dobře dopadne, dostane skleněný dárek. No odměna za suchou postel, jako vlastně. No já teda nespal celou noc, pejna by to dopadlo, jako jdem předtím. A zase jsem byl rád, že jsem se toho džbánku hned mohl napít ráno, protože já měl žízeň a nepil celý den předtím a tak dále. Ale... Tam je to krásný, Nižbor. Tam je to krásný, no. A i pan Rykl byl ohromný pán, aspoň jak jsem ho tak krátce poznal. No a do toho vy teda učíte, no a máte dcery. Vy máte 3 dcery, ne? 5. Vy máte 5 dcer? 5 dcer, no. Vy máte 5 dcer? Mám 5 dcer. To se musím napít. Já myslel, že máte 3 dcery, pět dcer máte 5. Bruce Willis, mimo jiné. No. Ivan Lendl třeba, takže jako, je to krásný. Já jsem si nepřál kluka. Počkejte, kolik je nejstarší? Nejstarší je tady přítomná, nejstarší bude 30. Dobrý večer. Dobrý večer. A nejmladším dvojčatům jsou 3. No, to je dobrý rozpětí, to, no. To znám, teda u nás takhle jsme to neměli, měli 15 let mezi sebou, nebo 17 nejstarší. Takže nejmladší. Já mám 30, 27 zhruba, 6. A 4 a 4. Stačí přibližně, ale z toho se nestřílí, nejde o to, kolik jim je, ale jak spolu vycházíte, že jo, tak na ty děvčata, no tak 5 dcer, to je unikátní. No. A byste nechtěl, vy říkáte někde hrdě, že jste nechtěl syna. Ne, já si s nějak klukama nerozumím. A s těma holkama je to lepší, takže já jsem si vždycky, i když jsme čekali 4., což teda potom se narodili dvojčata, což jsem se svojí ženou teda potom 2 měsíce nemluvil, že jsem fakt... Jste to bral jako, že neumí to rozstřídit, nebo ne, co? Jakože jsem jako zkousnul, že teda budu mít jako 4. dceru, což jsem věděl, že bude dcera, jsem ani nepochyboval, ale že se narodili dvojčata, jsem nečekal, protože ani v rodině mý ženy, ani v naší nikdy dvojčata nebyly, jo. No a to nemusí být, tak jste začátečník. Ale já mám podezření, jako... tady u vás seděla kdysi Eva Holubová. No. A ta říkala, že za to můžou bratři Formanovi. Ano. Za to, že má dvojčata. Ano. A Matěj Forman byl kmotr naší Luizy, tý mojí třetí dcery. Aha. A po Matěji Formanovi se nám narodili dvojčata. Takhle. Takže Eva Holubová to tady u vás říkala, že za to může Matěj s Petrem. A já si myslím, že za to může Matěj s Petrem. No a co máte teď před sebou, pane profesor? No, tak teďka otvírám nový ateliér, který bude jako galerie, tam se vrátí i věci z Londýna a připravuju taky jako velký projekt do architektury, dělám sklenice pro nějaký značky i v Litvě a pro jeden český velký pivovar. A jako, no a těší vás to, ne? Jako mi to strašně baví. Že se vám tak mě daří. To strašně baví. Jako fakt jsem v životě docela jako dřel a jsem strašně spokojený, že se živím, co mě baví. Fakt mě to baví. No to je zázrak a na druhou stranu i my vám musíme být vděční, protože šíříte naše dobré jméno a naši starou dobrou tradici. Krásnou tradici. Děkuji. Takže dík vám, pane Plesl. Díky. A Ronny Plesl. To je vaše? Jo, to je moje. Tak jsem to vaši, jo. No.